Ve čtvrtek 10. dubna se v dětském centru konala diskuze u kulatého stolu zaměřená na sociální služby pro lidi se zdravotním postižením za účasti zástupců poskytovatelů sociálních služeb v našem městě a okolí. Rodiče handicapovaných dětí, které jsou klienty základní a mateřské školy Motýlek, pedagogové a asistenti i další účastníci se dozvěděli, jaké jsou možnosti školských zařízení, které aktivity nabízí sociální instituce, jaká je běžná praxe po absolvování základní školy, kde hledat pomoc a na koho se obrátit. Po prvním loňském ohlasu bylo letos připraveno ještě více poskytovatelů sociálních služeb a navíc i právní poradna. Zhruba 100 účastníků 2. dubna na diskuzním fóru S vámi ovšem vybíralo 10 příležitostí pro další rozvoj města, jimiž by se měla radnice v následujícím období zabývat. Zda se na vybraném desateru shodnou i ostatní Kopřivničané, ověří celoměstská anketa. Vzhledem k velké rozmanitosti je do ankety zařazeno 18 prvotních návrhů. Výsledných 10 P se tedy ještě může měnit. Anketní lístky budou do 16. května k dispozici na informacích ve vestibulu radnice, v městském informačním centru, městské knihovně, výjdou v Kopřivnických novinách a vyplnit je lze také na internetových stránkách města či kabelové televize. Třetí ročník Mezinárodní putovní fotografické soutěže Sigmund Freud včera, dnes a zítra si klade za cíl propagaci osobnosti zakladatele psychoanalýzy Sigmunda Freuda. V kategorii A jde o dokument, tedy o zachycení stop, které Sigmund Freud zanechal na své životní pouti. V imaginární kategorii B je možno obrazově stvárnit psychické projevy. Vítězné a zdařilé práce budou po vyhodnocení k vidění v Příboře, v Praze, v Ostravě, v Bratislavě a ve Frýdku-Místku. Uzávěrka přihlášek fotografií je 30. dubna 2014. Volby do Evropského parlamentu se konají za měsíc ve dne 23. a 24. května. Volit se bude na území Kopřivnice a místních částech v 21 volebních místnostech. Novinkou je změna volební místnosti pro okrsek číslo 7. Z dosavadního umístění v Domě dětí a mládeže se stěhuje do prostor Městského klubu seniorů na ulici Sokolovské. Do 8. května mohou občané žádat o vydání voličského průkazu.